Vyhlížel okny do chladného rána, v rukou držel krabičku s pérovým čertíkem a prsty dloubal pod zarezavělé víčko. Ale ať se snažil sebe víc, čertík ne a ne vyskočit na světlo, křiknout nebo tlesknout do vzduchu sametovými palečnicemi, anebo se rozhoupat na všechny strany a usmívat se od ucha k uchu namalovaným úsměvem. Zůstal namačkán ve svém vězení, stlačen do krajnosti pod víčkem. Když se ke krabičce přiložilo ucho, dal se v ní postřehnout tlak, strach i panika polepené hračky. Bylo to, jako by člověk držel v ruce něčí srdce. Edwin nedokázal říci, zda pulzuje krabička, anebo zda na víčko buší jeho krev. Odhodil krabičku a pohlédl k oknu. Za oknem stály stromy a obklopovali dům, který obklopoval Edwin. Za stromy neviděl. Když se za nimi pokoušel nalézt jiný svět, vítr stromy hustě propletl a tak stišil jeho zvědavost a zakryl mu výhled. Edwine, za ním přerývaně oddechuje maminka při raní kávě, nech toho vyhlížení potíst. Ne, zašeptal. Cože? Šustot škrobené látky. Zřejmě se otočila. Co je důležitější, snídaně nebo to okno? Okno, zašeptal a zrakem přilétl stezky a pěšinky, které zkoumal už 13 let. Je pravda, že ty stromy pokračují ještě 1000 kilometrů a končí v prázdnu? To nemohl říci. Zrak se poraženecky vrátil k trávníku před domem a ke schodům a ruce se mu chvěly na okenní tabulce. Bez chuti se pustil do Meruněk, sám s matkou v ohromné jídelně, kde se všechno rozléhalo. 5000 snídaní u tohoto stolu, u tohoto okna a za těmi stromy nikdy nic. Jedli mlčky. Matka byla bledá žena, kterou viděli jen ptáci v oknech vysokých kulatých věžiček na starých venkovských sídlech každé ráno v 6, odpoledne ve 4, večer v 9 a také minutu po půlnoci. Vždycky tam byla ve své věži mlčenlivá, osamocená a klidná v té výši. Bylo to jako když člověk prochází opuštěným skleníkem, v němž poslední plachý bílý květ zvedá hlavu k měsíci. A její dítě, Edwin, byl jak chmíří bodláku, které vítr jediným náporem může odvát, až dozraje čas. Vlasy měly jak hedvábí a oči sitě modré a horečnaté. V tváři měl vyplašený výraz, jako by neklidně spal. Kdyby práskly jisté dveře, možná, že by se rozpadl jako semena netykavky. Matka začala hovořit pomalu a obezřetně, pak rychleji a rozlobeněji a nakonec se sotva ovládala. Proč musíš být každé ráno neposlušný? Nemám ráda, když tak vyhlížíš z okna, slyšíš mě? Co chceš? Chceš je uvidět? Vykřikla a křečovitě skroutila prsty. Plála roztomile jak rozlobený bílý květ. Chceš uvidět ty stvůry, které přiběhnou po cestičce a zhltnou člověka jako jahodu? Ano, pomyslel si, rád bych ty stvůry viděl, i když jsou tak strašné. Chceš jít ven? Chceš za nimi? Křičela. Jako to udělal tvůj otec, ještě než se narodil a nechal se zabít? Jako zabili jeho, dát se cestou srazit od těch běsů, to by se ti líbilo? Ne. Není dost na tom, že zavraždili tvého otce? Proč o těch stvůrách vůbec přemýšlíš? Mávla rukou k lesu. Dobrá, jestli si tak úpěnlivě přeješ umřít, jdi si. Uklidnila se, ale prsty stále ještě nervózně poškubávala u brus. Edwine, Edwine, celý tenhle svět do posledního kamínku postavil tvůj otec. Pro něj byl krásný a měl být i pro tebe. Za těmito stromy není nic než smrt. Nechci, aby ses jí přiblížil.
Tohle je svět. Žádný jiný nestojí za to, aby si s ním lámal hlavu. Zničeně přikývil. Tak se zasměj a doje snídaní, řekla. Jedl pomalu a ve stříbrné lžičce tajně pozoroval odraz okna. Mami, nemohl to vyslovit. Co to je umřít? Ty o tom mluvíš, je to nějaký pocit? No ano, pro ty, kdo musí někoho přežít, je to ošklivý pocit. Náhle vstala. Přijdeš pozdě do školy, už utíkej jim. Políbil ji a přitom popadl knihy. Zbohem. Pozdrav paní učitelku. Vylétl od ní jako kulka s pistolem. Běžel vzhůru po nekonečných schodištích, probíhal chodbami, halami a kolem oken, která bílými vodopády zalévala stěny tmavých ochozů. Stále výš dalšími světy ležícími na sobě jak poschodový dort, spojovaný tlustými vrstvami orientálních koberců a ozdobený jasnými svíčkami. Z nejvyššího schodiště zhlížel dolů 4 stupni vesmíru. V nížině je kuchyň, jídelna a salon. Pak dvoje středohoří s obrazárnami, hudebním salonkem, hernami a řadou zamčených zakázaných pokojů. A tady, roztočil se, tady je vysočina výletů, dobrodružství a učení. Tady se cestou do školy potuluje, nečinně postává nebo sedí a osaměle si zpívá dětské písničky. Tohle je tedy vesmír. Otec, anebo Bůh, jak mu maminka často říkávala, tu kdysi vztyčil tyhle hory ze stěn pokrytých tapetami. To otec Bůh způsobil, že otočením vypínače se rozhoří z hvězdy a slunce je maminka a maminka je slunce, kolem níž obíhá a točí se celý svět. Edwin, malý temný meteor, víří po temných kobercích a třpitivých čalounech prostoru. Bývá ho vidět, jak při průzkumných potulkách stoupá a mizí na rozlehlých kotnetách schodišť. Někdy si s maminkou uspořádají na Vysočině piknik, rozprostřou chladivé sněžné pokrývky na rudých trávnících měkkých perských koberců, na karmínových loukách vzácné plošiny na vrcholku světů, kde na jejich jídlo a veselí zhlížejí protáhlými tvářemi z řady portrétů zažloutlí cizinci. Vodu si pouštějí ze stříbrných kohoutků, skrytých v kachličkovaných výklencích, pohárky rozbíjejí od laždice před krbem a křičí přitom smíchy. Hrají si na schovávanou v začarovaných výšinách, v neznámých, divokých a skrytých krajích, v nichž ho objevuje zamotaného jako mumii do sametových závěsů u oken, anebo pod potahy nábytku jako vzácnou květinku, chránící se před větrem. Jednou se ztratil a putoval celé hodiny po nezdravých úbočích prachu a ozvěn, kde na věšácích a ramínkách ve skříních visí jen noc. Ale matka ho našla a snesla ho uplakaného několika rovinami vesmíru do salonku, v němž smítečka prachu, stále stejná a důvěrně známá, padají v jiskrných sprškách prosluněným vzduchem. Běžel po schodišti. Tady klepe na tisíce dveří, zamčených a zapovězených. Tady mlčky křičí z azylu svých pláten Picassovy dámy a Dalího pánové a zlaté oči jim planou, když se kolem nich potlouká. Tihle žijí tam venku, řekla mu kdysi matka a ukázala na Dalího a Picassovy výtvory. Když teď utíkal kolem, vyplázl na ně jazyk. Přestal utíkat. Jedny ze zakázaných dveří byly otevřené.
Prodíralo se jimi teplé slunce a dráždilo ho. Za dveřmi spirálovitě stoupalo vzhůru točité schodiště zalité tichým sluncem. Stál a těžce oddychoval. Po všechna léta dveře zkoušel a vždycky byly zavřené. Co by se stalo, kdyby tyhle otevřel do kořán a vylezl po schodišti? Skrývá se nahoře nějaká obluda? Haló! Jeho hlas se vznesl po zatočeném slunečním paprsku. Haló! Zašeptala slabá, líná ozvěna vysoko, vysoko nahoře a dozněla. Prosím tě, moc tě prosím, nic mi neudělej, zašeptal té sluncem ozářené výšině. Lezl nahoru, na každém schodu se zastavil, očekávaje trest, a oči měl zavřené jako kajícník. Teď už postupoval rychleji, kolem dokola, výš a výš, kolena ho bolela, dech se mu dral z plic, hlava zvučela jako zvon, než se konečně dostal na obávaný vrchol a stanul v otevřené, sluncem vypráhlé věži. Slunce ho udeřilo do očí. Nikdy, nikdy neviděl tolik slunce. Doklopítal k železnému zábradlí. Támhle to je. S otevřenou pusou se otáčel všemi směry. Támhle je to. Běhal dokola. Tam. Byl nad chmurnou bariérou stromů. Poprvé v životě stál vysoko nad klátivými kaštany a jilmy a kam dohlédl. Všude byla zelená tráva, zelené stromy a bílé stužky, po nich uháněli brouci a druhá polovina toho světla byla modrá a nekonečná. Slunce se ztrácelo a rozpouštělo v neuvěřitelně hlubokém prostoru, tak obrovském, až se mu zdálo, že sám do něj padá, vykřikl. Pevně se chytil římsy a tam za stromy, za těmi bílými stužkami, po nichž běhali brouci, uviděl cosi jako vzhůru zdvižené prsty, ale žádné hrůzy z Picassových a Dalího obrazů, jen nějaké malé červeno-modro-bílé kapesníčky, třepotající se vysoko na mohutných bílých tyčích. Z ničeho nic se mu udělalo špatně. A zas. Otočil se a téměř sletěl po schodišti. Zabouchl zakázané dveře a dopadl na ně. Teď oslepneš. Přitiskl si ruce na oči. Neměl si to vidět, neměl, neměl. Padl na kolena, křečovitě se skroutil na podlaze a přikryl si obličej. Za chvilku určitě oslepne. O 5 minut později stál u obyčejného okna na Vysočině a vyhlížel do svého známého zahradního světa. Zase uviděl jilmy, ořešáky i kamennou zeď a les. O něm se domníval, že je takovou nekončící zdí, za níž není nic než hrůza noční prázdnoty, mlha, déšť a věčná noc. Teď bylo jisté, že vesmír tímhle lesem nekončí. Existovaly i jiné světy než ty v nížině a na Vysočině. Znovu zkusil zakázané dveře, byly zamčené. Je to vůbec pravda, že byl nahoře? Objevil skutečně ty napůl zelené a napůl modré prostory? Viděl ho Bůh? Edwin se zachvěl. Bůh. Bůh, který kouřil záhadné černé dýmky a třímal kouzelné vycházkové hole. Bůh, který ho možná pozoruje i teď. Edwin něco zahuhlal a dotkl se svého zrudlého obličeje. Vidím. Děkuji ti, děkuji. Já pořád vidím. V 9:30 zaťukal s půlhodinovým zpožděním na školní dveře. Dobrý den, paní učitelko. Dveře se rozletěly.
Učitelka čekala ve vysoké kutně ze silné šedavé látky s kápí staženou přes obličej. Na očích měla jako obvykle stříbrné brýle. Gestikulovala rukama v šedých rukavicích. Jdeš pozdě. Za ní se prostírala země knih ozářená světlem z krbu. Byly v ní stěny vyzděné encyklopediemi a ohniště, do něhož se člověk mohl postavit a vůbec se neuhodil do hlavy. Divoce v něm plápolalo poleno. Zavřeli dveře a nastalo teplé ticho. Stál tu psací stůl, u něhož kdysi seděl Bůh, po tomhle koberci chodil, cpal si přitom dýmku silným tabákem a mračil se z toho širokého barevného okna. V pokoji bylo cítit vůni Boha, vyleštěného dřeva, tabáku, kůže a stříbrných mincí. Uprostřed těch věcí zněl učitelčin hlas jako zpěv osamělé harfy. Vyprávěl o Bohu a o zašlých časech, o světě, když se ještě třásl před Božím rozhodnutím a chvěl se jeho důvtipem, o časech, kdy svět vyrůstal pod Božíma rukama, od plánů, od nápadů, od prvních trámů. Otisky Božích prstů lpěly dosud jako polorozbředlé vločky sněhu na spoustě ořezaných tužek v zamčených skleněných vitrínách. Nikdy se jich nikdo nesmí dotknout, aby otisky nezmizely navždy. Tady na Vysočině se z tichého toku učitelčina hlasu učil Edwin všemu, co se očekávalo od jeho ducha i těla. Má se z něj stát někdo, musí dozrát pro velikost a burcující Boží hlas. Jednoho dne musí stanout vysoký a planoucí bledým žárem u tohoto okna, aby smetl prach strámových světů. Sám musí být Bohem, nic tomu nesmí zabránit. Ani obloha, ani stromy, ani věci za těmito stromy. Učitelka se pohybovala po místnosti jako pára. Proč jsi přišel pozdě, Edwine? Nevím. Zeptám se tě ještě jednou, Edwine, proč jsi přišel pozdě? Jedny zakázané dveře byly otevřené. Slyšel, jak učitelka sykla. Viděl, jak pomalu sklouzla a zapadla do široké ručně vyřizávané židle, jak ji pohltila temnota a od brýlí se jí odrazil záblesk světla, než zmizely. Cítil, že se na něj dívá ze stínu a její hlas byl hluchý a tolik podobný hlasu, který někdy slyšel v noci, než se vlastním výkřikem probudil z děsivého snu. Které dveře, kde to bylo? Zeptala se. Určitě byly zavřené. Ty udalýho a Picassa, odpověděl vystrašeně. S učitelkou byl vždycky za dobře. Je teď všemu konec? Což to všechno pokazil? Vylezl jsem nahoru po schodech. Musel jsem, prostě jsem musel. Já už to neudělám, opravdu neudělám. Prosím vás, neříkejte nic mamince. Učitelka se ztrácela v dutině židle i kápě. Brýle matně odrážely třpitivé záblesky svatojánských mušek ve studni její samoty. A co si tam nahoře viděl, zamumlala. Veliký modrý pokoj. Pokoj? A také zelený pokoj a stužky, po kterých běhali brouci. Ale já jsem tam nezůstal dlouho, opravdu ne, na mou duši přísahám. Zelený pokoj a stužky, máš pravdu. Stužky a po nich běhají broučci, máš pravdu. Řekla a její hlas ho rozesmutnil. Chtěl jí vzít za ruku, ale ona ji spustila do klína a tápavě přenesla v temnotě na hruď.
Šel jsem rovnou dolů, zabouchl jsem dveře a už se tam nikdy nepůjdu podívat, vykřikl. Mluvila tak slabým hlasem, že sotva slyšel, co povídá. Jenže už si to viděl a budeš chtít vidět víc, budeš už stále zvědavý. Kápě se zvolna pohupovala sem a tam. Její hloubka se nahnula k němu s otázkou: a líbilo se ti, co jsi viděl? Polekalo mě to, bylo to veliké. Veliké, ano, příliš veliké, rozsáhlé, strašně rozsáhlé, Edvine. Ne jako náš svět. Veliké, rozsáhlé a plné nejistoty. Ach, proč si to udělal? Věděl si přece, že děláš něco špatného. Oheň v krbu se rozhořel a pak odumíral a ona stále čekala na odpověď. Nakonec, když odpovědět nedokázal, zeptala se téměř nehybnými rty: je to kvůli matce? Nevím. Je nervózní, omezuje tě, okřikuje tě, drží tě moc krátka a ty bys chtěl mít taky chvilku pro sebe. Je to kvůli tomu, že to... Kvůli tomu? Povídej, odpověz. Ano, je. Prudce se rozvlíkal. Utíkáš proto, že si dělá právo na všechen tvůj čas, na každou tvoji myšlenku? Hlas zněl smutně a ztraceně. Pověz mi. Ruce měl ulepené slzami. Ano. Kousal se do prstů a do hřbetů rukou. Ano. Neměl připouštět takovéhle věci, ale vždyť vlastně nemusel nic říkat. To ona je vyslovovala a stačilo, když jen souhlasil, přikyvoval, kousal se do kotníku a mezi pláčem vykřikla. Učitelka zestárla o milion let. Všichni se stále učíme, řekla unaveně. Vstala ze židle, šedé roucho se jí zvolna rozvlnilo a přešla k psacímu stolu, kde rukou v rukavičce dlouho hledala pero a papír. Všichni se stále učíme. Ach bože, ale učíme se pomalu a bolestně. Myslíme si, že to děláme dobře a zatím stále jen zabíjíme. Plán. Sykla a náhle pohodila hlavou. Kápě se roztřásla, ale jako by byla docela prázdná. Napsala na papír pár slov. Dej tohle mamince, píšu jí, že musíš mít každé odpoledne 2 hodiny jen pro sebe, aby si mohl zalézt kam chceš, kam ty chceš, jen ne ven. Slyšíš mě, dítě? Ano, osušil si obličej. Ale jen pokračuji. Hala mi maminka o tom tam venku a o těch stvůrách? Podívej se na mě, řekla. Jsme spolu přátelé, nikdy jsem tě přece nebyla jako někdy tvá matka. Obě jsme tu, abychom ti pomohli porozumět věcem a vyrůstat tak, abys nebyl zničen, jako byl zničen Bůh. Vstala a přitom natočila kápy, až jí světlo z krbu zalilo celý obličej. Já s ohněm žiku vyhladil četné vrásky. Edwin zalapal po dechu. Srdce se mu rozbušilo. Oheň. Učitelka strnula. Oheň. Edwin pohlédl do ohně a zpět na její obličej. Kápě už kubla jeho pohledu. Obličej zmizel v hluboké studni a byl ten tam. Váš obličej, vypravil ze sebe Edwin. Vypadáte jako maminka. Rychle přistoupila ke knihám a jednu vzala do ruky. Vysokým zpěvavým tónem svého monotónního hlasu promlouvala k policím.
Všechny ženy vypadají stejně, to přece víš. Zapomeň na to. Čti, tady čti. Přinesla mu knihu. Čti první kapitolu, čti deník. Edwin vzal knihu, ale vůbec necítil její váhu v rukou. Když začal číst, oheň zapraskal a ohnivými jazyky vyšlehl až do komína. Pokračoval a učitelka sklesla do židle, usadila se a stišila a čím dále četl, tím častěji šedá káp je přikyvovala a skrytý obličej nebyl důstojné strnulosti jako srdce usazené ve svém zvonu. Četl a oheň ozařoval zlaté nápisy na knihách v policích. Vyslovoval slova, ale ve skutečnosti myslel na knihy, z nich byly žiletky vyříznuty nebo seříznuty některé stránky, některé řádky vyškrtány, některé obrázky vytrženy, některé knihy měly kožené čelisti pevně zaklížené a před jinými byl jako před vzteklým psem chráněn těžkými bronzovými sponami. To všechno mu vířilo myslí, zatímco jeho rty v tichém, rušeném jen ohněm vyslovovali: Na počátku byl Bůh a ten vytvořil vesmír a všechny světy uvnitř vesmíru, všechny pevniny uvnitř světů i všechny země uvnitř pevnin a svým duchem a svýma rukama vymodeloval milující ženu a dítě, které, až přijde čas, stane se samo Bohem. Učitelka zvolna přikyvovala. Oheň tiše pohasl v dřímající uhlíky. Edwin četl stále dál. Sotva dechu popadaje, sklouzl po zábradlí do salonu. Mami, mami! Ležela bez dechu v měkkém karmínovém křesle, jako by tu dlouhou cestu uběhla také. Mami, mami, vždyť ty jsi mokrá skrz naskrz. Vážně? Zeptala se, jako by bylo jeho vinou, že tak spěchala. No tak jsem, co na tom? Zhluboka nabrala dech a vzdychla. Pak ho vzala za ruce a obě políbila. Upřeně se na něj dívala a oči se jí rozšířily. Dobře mě teď poslouchej. Mám pro tebe překvapení. Víš, co bude zítra? To bys neuhodl. Máš narozeniny. Ale od minulých je to teprve 10 měsíců. Zítra je máš, říkám ti, že si trochu zakouzlíme. A co já říkám, je pravda. Zasmála se. A otevřeme další temný pokoj? Zeptal se zmámeně. Samozřejmě. Otevřeme 14. pokoj. 15. příští rok, pak 16., 17. a tak pořád až do 21. narozenin, Edwine. Pak otevřeme na 3 západy zavřené dveře nejdůležitějšího pokoje a ty se staneš pánem tohoto domu, otcem, bohem, vládcem vesmíru. Sláva, vykřikl a znovu sláva. Knihy vyhodil do vzduchu, vybuchly, jako když se rozletí hejno holubic a šustivě se snášely dolů. Smál se a ona také. Jejich smích vylétl a snesl se s knihami. S výskotem se rozběhl svět ještě jednou po zábradlí. Čekala na konci schodiště s rozevřenou náručí, aby ho mohla chytit. Edwin ležel v posteli zalité měsíčním světlem, prsty šťoural do čertíka v krabičce, ale víčko zůstávalo zavřené. Bezmyšlenkovitě točil krabičkou v ruce a nedíval se na ní. Zítra má narozeniny, ale proč? Copak byl tak hodný? Ne, to nebyl. Tak proč jsou tu ty narozeniny tak brzo? Asi proto, že všechno je teď nějak, jak by se to jenom řeklo, neklidné? Ano,
Všechno se teď ve dne v noci chvěje. Viděl bílé napětí, viděl, jak měsíční světlo prosvítvá, neviditelný sníh, mamatčin obličej. Budou muset oslavit ještě několikery jeho narozeniny, než se maminka zase uklidní. Moje narozeniny, povídal stropu, budou teď stále častěji, vím to, určitě to vím. Maminka se tak hodně a nahlas směje a oči má takové divné. Pozve na narozeniny paní učitelku? Nepozve. Matka a učitelka se nikdy nesetkali. A proč ne? Protože, odpověděla mu maminka, vy se nechcete seznámit s mojí maminkou, paní učitelko? Až jednou, řekla učitelka nevýrazně a její hlas se zavlnil jako pavučiny v hale. Až jednou. Kam asi chodí paní učitelka na noc? Vystoupí těmi tajemnými hornatými kraji vzhůru až skoro k měsíci, klustrům slepým nánosem prachu, anebo výjde ven za stromy a jde stále dál a dál? Ne, to jistě ne. Kroutil hračkou v zapocených rukou. A v loni, když se všechno začalo chvět a třást, to maminka jeho narozeniny neposunula o několik měsíců? Ale ano, posunula, určitě posunula. Myslí na něco jiného, na Boha, který postavil studený půlnoční sklep, prosluněnou půdu a celý ten zázrak mezi tím. Myslí na jeho poslední hodinku, kdy ho zničil nějaký ten nestvůrný brouk za zdí. Jak se asi světy otřásely při jeho odchodu. Erwin si přitáhl čertíka k obličeji a zašeptal víčku. Halo, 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 halo. Žádná odpověď, jen napjatý tlak zmáčknutých pružin. Já tě dostanu ven, pomyslel si Erwin. Jen počkej, počkej. Možná, že to zabolí, ale jinak to nejde. Počkej, uvidíš. Vylezl z postele k oknu a hodně se vyklonil, aby uviděl na mramorovou cestičku ozářenou měsícem. Zvedl krabičku nad hlavu, ucítil, že mu v podpaží stéká pramének potu a uvědomil si, jak se mu sevřely prsty a jak sebou trhla paže. S výkřikem vyhodil krabičku ven. Krabička se zakymácela v chladném vzduchu a padala. Dlouho trvalo, než narazila na mramorový chodník. Erwin se nahnul ještě víc a vzrušeně oddychoval. Tak co? Křikl. Tak co? Zeptal se znovu. Co ty, co? Ozvěny dozněly. Krabička ležela v lesním stínu. Neviděl, zda se při pádu otevřela, neviděl, zda usměvavý čertík vyskočil z ohavného vězení, nebo zda se pohubuje větrem sem tam tiše cinká stříbrnými rolničkami. Naslouchal. Celou hodinu stál u okna, upřeně vyhlížel a naslouchal, než se konečně vrátil do postele. Ráno. Jasné hlasy vcházely a vycházely ze světa kuchyně, zněly zblízka i z dálky a Erwin otevřel oči. Čí jsou to hlasy? Čí jen to mohou být? Nějakých božích pomocníků? Nebo lidí z dalýho obrazu? Ne, ty přece maminka nemá ráda. Hlasy se rozplynuly v mručivém hřmotu. Ticho. Z velké dálky se ozvaly kroky, jejich zvuk zesiloval a sílil, až se rozletěly dveře. Všechno nejlepší k narozeninám. Tancovali, jedli polevané koláčky, pochutnávali si na citronové zmrzlině, pili růžová vína, když maminka rozezněla piano lavinou zvuků a otevřela ústa ke zpěvu, objevil se dort se sněhovou čepicí, a s jeho jménem.
Matka se s ním roztočila a znovu ho táhla k jahodám, k vínu a smáli se tak, až roztřásly lustry a chvějivý déšť. Pak se blýskl stříbrný klíč a spěšně se vydali odemknout 14. zapovězené dveře. Hotovo, dávej pozor. Dveře zajeli do stěny. Ach, vydechl Edwin. Neboť k jeho velkému rozčarování byl tenhle 14. pokoj jen obyčejná, zaprášená, hnědá skříň. Neslibovala nic toho, co mu přinesli pokoje při ostatních výročích. Dárek k 6. narozeninám byl školní pokoj na Vysočině. Při 7. narozeninách otevřel hrací pokoj v Nížině. Při 8. hudební pokoj, při 9. kuchyň se zázračným pekelným ohništěm. Při 10. otevřel pokoj, v němž syčeli fonografy nepřetržitými vzdechy duchů, kteří zpívali z jemných zákrutů. 11. byl ten obrovský zelený pokoj zahradní, v němž byl koberec, který se místo zametání musel sekat. Nebuď zklamaný, jen jdi dovnitř. Matka ho se smíchem strčila do skříně. Počkej, až uvidíš, jaké v tom je kouzlo. Zavři dveře. Edwin vykřikl, ne. Neboť pokoj se rozechvíl, dal se do pohybu a držel je v čelistech jako železná tlama. Pokoj se rozjel a stěna klouzela podél něho dolů. Neboj se, neboj, miláčku, těšila ho. Dveře projeli podlahou a kolem nich se jako šelestící had sunula dlouhá, nepřirozeně pustá stěna a přinášela sebou další a další dveře, u nich se nezastavovali, nýbrž jeli dál, a Edwin celou cestu svíral matčino zápěstí. V jednom místě pokoj zavrzal a odkašlal si. Chvění ustalo a pokoj zůstal stát. Edwin vyjeveně zíral na neznámé nové dveře a slyšel, jak mu matka říká, tak jdi, otevři je, no támhle. A ty nové dveře se rozlétly k další záhadě. Edwin nevěřil svým očím. Vysočina, jsme na Vysočině. Jak jsme se sem dostali? Kde je salon, mami, kde je salon? Vyvedla ho ze dveří. Vyskočili jsme přímo nahoru a letěli jsme. Jednou za týden nepůjdeš do školy oklikami, ale poletíš. Stále se ještě nemohl pohnout, jen stál a díval se na záhadnou proměnu jedné země v druhou, jedné krajiny v druhou, vzdálenou a výše položenou. Ach, maminko, maminko, vypravil ze sebe. Ve vysoké trávě na zahradě strávili nádherné odpoledne v sladkém nic nedělání. Z velkých číší popíjeli jablečný mošt, opírali se o hedvábné purpurové podušky, odkopli střevíce a nohy ponořili do hořkých pampelišek a sladkého jetele. Dvakrát matka vyskočila, když uslyšela z dálky za lesem řev netvoru. Edwin jí políbil na krk. Neboj se, řekl. Já tě ochráním. Já vím, odpověděla, ale odvrátila se a zadívala se na seskupení stromů, jako by ten chaos tam venku mohl v kterémkoliv okamžiku jedinou ranou smést celý les, došlápnout na ně titánskou botou a rozdrtit je v prach. Později za toho dlouhého modrého odpoledne uviděli hřmotně proletět cosi, co se podobalo chrómovému ptáku, světlou trhlinou ve veliké výšce mezi stromy. Rozběhli se do salonu a kryli si hlavy jako před bouřkou s líákem a zelenými blesky, neboť měli pocit, že je ten zvuk oblévá ze všech stran oslepujícími sprškami. Prásk, prásk,
narozeniny splaskly, v celofánové nic. V tichém, zešeřelém salonku vdechovala matka při západu slunce jemným chřípím šampaňské a její bledá ústa, podobná letní růži, zahnala ospalého Edvina do pokoje a zavřela ho tam. Svlékal se pomalu jako ve snách a přemýšlel letos na přes rok. A který pokoj přijde za dva, za tři roky ode dneška? Jak je to s těmi stvůrami a netvory? Co je to být rozdrcen? A Bůh byl zabit. Co znamená zabit? Co je smrt? Je smrt pocit? Líbila se Bohu tak, že se už nikdy nevrátil? Je tedy smrt nějaká cesta? Když se matka vracela dolů, upustila v hale láhev šampaňského. Edvin to uslyšel a strnul, neboť mu hlavou probleskla myšlenka, že tak si představuje matku. Jestli upadla, jestli se rozbila, najde zítra ráno milion úlomků. Jasné sklo a čisté víno na parketách víc svítání neodhalí. Ráno vonilo v jeho pokoji révou, hrozny i mechem, vůní šera a chladu. Dole se v tomto okamžiku se vší pravděpodobností prostírá na osamělých stolech. Edvin vstal, umyl se, oblékl a čekal a bylo mu docela pěkně. Teď bude alespoň celý měsíc všechno svěží a nové. Dnes se jako každý den nasnídá, půjde do školy, naobědvá se, pustí písně v hudebním pokoji, hodinu i déle zůstane u elektrických her, pak se nasvačí venku na zářivé trávě. V podvečer se vrátí ještě asi na hodinku do školy a možná, že budou s paní učitelkou prolézat scenzurovanou knihovnu a on si nebude vědět rady se slovy a myšlenkami o světě tam venku, který není pro jeho oči. Zapomněl na vzkaz, který poslala paní učitelka, musí ho dát mamince. Otevřel dveře. Hala byla prázdná. Hlubinami světů plul mlžný opar a nesl se tichem, již nerušili žádné kročeje. Pahorky byly klidné. Stříbrné kropenky se netřpitily v raním slunci a zábradlí, nořící se z mlhy, bylo prehistorickou nestvůrou, která nakukovala do jeho pokoje. Odtáhl se od toho stvoření a přitom se rozhlížel po matce jako bílý člun poháněný raním příbojem a stoupajícími parami. Není tu. Rozběhl se dolů tichými krajinami a volal maminko. Našel jí v salonu zhroucenou na zemi v stříbřitě zelených společenských šatech. V jedné ruce držela číši na šampaňské a koberec kolem ní byl poset rozbitým sklem. Maminka zřejmě spala a tak se posadil ke kouzelnému stolu se snídaní. Několikrát se podíval na prázdný bílý ubrus a vyleštěné talíře. Nikde žádné jídlo. Odjakživa tu na něj čekali zázračné pokrmy. Dnes ne. Maminko, vzbuď se, běžel k ní. Mám jít do školy, kde je jídlo, vzbuď se. Vyběhl po schodech. Na Vysočině bylo chladno a pochmurno a ze stropů nezářila bílá skleněná slunce, ačkoliv byl tak zamračený a mlžný den. Edvin pospíchal tmavými chodbami a zašeřelými pevninami ticha. Vytrvale klepal na školní dveře. Zaskřípěli a otevřeli se sami od sebe. Škola byla prázdná a tmavá. V krbu neplápolal oheň a jeho stíny se neodrážely na trámový stropu. Neozval se ani hlásek, ani prasknutí. Paní učitelko, opatrně postoupil doprostřed prázdného studeného pokoje. Paní učitelko, vykřikla. Rozhrnul závěsy, barevným oknem se prodral
slabý paprsek slunečního světla. Edwin zamával rukama. Poručil ohni, aby vybuchl, jako když se do krbu hodí kaštany. Poručil mu, aby se rozhořel. Zavřel oči, aby popřál učitelce čas se objevit. Otevřel je a byl omráčen objevem na jejím stole. Pečlivě složeny tam ležely její šaty i se šedou kápí, navrch se třpitily stříbrné brýle a jedna šedá rukavička. Dotkl se jich. Druhá šedá rukavička chyběla. Na šatech ležel kousek mastného líčidla. Když je chtěl vyzkoušet, počmáral si ruku temnými vrázkami. Poodstoupil a u vytržení zíral na prázdné učitelčiny šaty, na brýle a mastné líčidlo. Rukou nahmátl kliku dveří, které byly vždycky zamčeny. Dveře se pomalu otevřely. Nahlédl do malé hnědé skříně. Paní učitelko, vešel dovnitř a dveře se hřmotně zavřely. Stiskl červený knoflík. Pokojík klesal níž a níž a s ním klesal i plíživý smrtelný chlad. Svět byl mlčenlivý, tichý a studený. Paní učitelka je pryč a maminka spí. Pokojík, který ho svíral v železných čelistech, dopadl. Stroj zařinčel. Dveře se klouzavě otevřely. Edwin vyběhl. Byl v saloně. Za ním nebyly dveře. Vynořil se z vysokého dubového sloupu. Maminka nevšímavě ležela a spala. Když ji otočil, ležela pod ní složena tak, že jí sotva postřehl jedna učitelčina tenká šedivá rukavička. Stál u matky hodně dlouho a v ruce držel tu neuvěřitelnou rukavičku. Nakonec se rozvzlikal. Znovu vyběhl na Vysočinu. Krb byl studený a pokoj prázdný. Čekal. Učitelka nepřicházela. Seběhl dolů do majestátní nížiny a poručil stolu, aby se prostřel kouřícími pokrmy. Nestalo se nic. Sedl si k matce, mluvil na ní, prosil ji, hladil, ale její ruce byly studené. Hodiny ubíhaly, den nepostupoval a matka sebou ani nepohnula. Měl hlad a vzduchem se po všech světech snášel mlčenlivý prach. Přemýšlel o paní učitelce a uvědomil si, že není-li nikde nahoře v horách ani v nížinách, zbývá už jen jedno místo, kde může být. Omylem zabloudila ven a je ztracena, jestli ji někdo nenajde. Musí jít ven, zavolat na ní a přivést ji, aby vzbudila maminku, nebo to bude ležet na věky a v těch velikých tmavých prostorách bude padat prach. Proběhl kuchyní a zadem vyšel ven. Zastihl podvečerní slunce a houkání stvůr, které sem slabě doléhalo přes hradbu světa. Přitiskl se k zahradní zdi, neodvažuje se postoupit, a v dálce ve stínu spatřil roztříštěnou krabičku, kterou vyhodil oknem. Ostrůvky slunečního svitu se třásly na rozbitém víčku a chvějivě přejížděly po obličeji čertíka, který vyskočil z krabičky a vztáhl ruce nad hlavu věčným gestem osvobození. Hračka se střídavě usmívala a neusmívala podle toho, jaký slunce ozářilo ústa, a Edwin nad ní stál u vytržení a hypnotizován něčím, co nedovedl pochopit. Hračka rozvírala ruce k cestě potřísněné olejovými skvrnami z netvoru. Cesta ležela docela tiše. Slunce Edwina hřálo a ve stromoví slyšel lehce povívat vítr. Konečně se odtrhl od zahradní zdi. Paní učitelko, popošel několik kroků po cestě.
Paní učitelko, boty klouzaly po skvrnách z těch zvířat a on zíral slepě před sebe nehybným tunelem. Cesta ubíhala pod ním a stromy nad ním. Paní učitelko, šel pomalu, ale bez ustání. Otočil se, za ním ležel jeho svět i s tím docela novým tichem. Jak se zmenšil, jak je malý. Připadalo mu divné, že se mu teď zdá menší než obvykle. Vždycky mu připadal tak rozlehlý. Cítil, že se mu srdce zastavilo. Udělal krok nazpět. Ale pak ze strachu před tichem ve světě otočil se tváří k lesní stezce. Všechno před ním bylo nové. Vůně naplnily jeho chřípí, barvy, podivné tvary a neuvěřitelné rozměry jeho oči. Jestliže zajdu za ty stromy, umřu, napadlo ho. To přece říkala maminka. Umřeš, umřeš. Jenže co je umírání? Je to další pokoj, modrý a zelený pokoj, mnohem větší než všechny dosavadní pokoje. Ale kde je klíč? Tamhle, daleko vpředu, jsou veliké pootevřené železné dveře, jakási tepaná vrata. Za nimi je pokoj veliký jako obloha a celý zelený, stromy a trávou. Ach, maminko, paní učitelko, dal se do běhu, klopítal, padal, vstával, běžel dál. Znecitlivělé nohy mu docela vypověděli službu, když opustil stezku a snářkem a křikem padal po srázu pahorku a pak už bez křiku a nářku, ale vydávaje nové zvuky. Dostal se k veliké, zarezivělé železné bráně a skokem byl venku. Vesmír se ztrácel někde vzadu a Edwin se ani neohlédl na své staré světy, jen běžel a běžel a oni zanikali a mizeli. Na obrubě chodníku stál strážník a díval se ulicí. Tyhle děti, nikdy se v nich nevyznám. Jak to? Zeptal se náhodný chodec. Strážník se zamyslel a svraštil čelo. No, před pár vteřinami tu proběhl malý chlapec. Smál se a tekly mu přitom slzy. Poskakoval jako kůze a všechno ohmatával. Stožáry, lamp, telegrafní tyče, hydranty, psi, lidi, chodníky, ploty, branky, automobily, výkladní skříně, vývěsní tabule. Na mou duši chytil si i mě a prohlížel si mě. Prohlížel si oblohu a měl jste vidět ty jeho slzy. Ale celou dobu přitom mlel a mlel něco strašně divného. A co to bylo? Zeptal se chodec. Drmolil v jednom kuse. Já jsem umřel, to jsem rád, že jsem umřel. Já jsem umřel, já jsem umřel, já jsem umřel, to jsem rád, že jsem umřel. Já jsem umřel, já jsem umřel, to je krása, když se umře. Strážník se pomalu poškrábal na bradě. No i spíš to bude zas nějaká nová dětská hra.